Druhá řada zábavného podcastu Co si o tom myslíš? S Pepou Snášelem a Kubou Kamarádem. Říká se, že při hokejovém mistrovství připadá na každého Čecha 0,8 hokejového experta, kteří jako houbičky po dešti vylezou a svými komentáři se strefují do všeho, co se kolem hokeje byť jenom myhne. Jakožto narozený v Nagánovém ročníku mám i já ve svém těle uvězněného Roberta Zárubu, který minimálně jednou za rok chuť vykřičet do světa svůj názor na to, co ten trenér zase nominoval za hráče, koho nepovolal, jakou taktiku zvolil a že jsme zase neurvali žádný pořádný úspěch a tím pádem se pomalu ztrácíme z vrcholu světového žebříčku elit, prostě chce poslat dál. Dneškem začíná hokejový šampionát v Praze a Ostravě, kde budeme bojovat po 14 letech o zlaté medaile. A já volám, hokejoví chytráci, vylezte a pusťte se do toho s námi. V dobrém rozmaru, v tomto pátečním, svátečním a navíc hokejovém dni vás zdraví Pepa Snášel. A Kuba Kamarád. Tak ahoj. Ahoj Kubo. Čau Pepo, ty seš vysmátej jak lečo. Já jsem, mě pobavil tvůj úvod, takže to zvěstil přesně. Národ hokejových expertů. Národ hokej, to se mně líbí. To se totiž vždycky potvrdí, vždycky se to podepíše. Hele, a fakt to platí podle mě, co jsem říkal, jako houby po dešti. No jasně. Trochu zavlažíš a oni vylejzají. Přesně tak. Akorát já jsem nepochopil, ty jsi tam říkal něco 0,8 hokejového experta, že vylízá. Nějaký průzkum prokázal, že na každého Čecha vychází, že jakoby téměř každý Čech je hokejovým expertem. Jo, takhle. Jo, že v každém z nás je asi 0,8 hokejového experta. Jasně. No. Takže je to zase to srážení průměru, jako u mě, pokud se nepovažuji za hokejového experta. Tak ano, já to přesně. vyrovnám. Já přesně jsem tak. ty 0,2. No, jo. Ty a další Pepové Snášelové jste 0,2. A já jsem 1, No to je, Kubo, ale z tebe to úplně čiší. Srčí přímo. Přesně tak. Je to tak, začíná hokejový svátek pro Českou republiku. V Praze a Ostravě startuje šampionát dneska od 20 hodin a 20 minut. To je magický čas, co? Tak vyjíždíme proti Finsku. Když říkám, že to je magický pro Českou republiku, tak možná se teďkon dostanu k tomu, jestli je to vlastně pravda nebo ne. Protože já jsem ten fanatik hokejovej. Ty seš ten střízlík hokejovej. To znamená, víš, co to je hokej, máš nějakou národní hrdost, takže když o něco jde, tak to sleduješ, ale nejsiš do toho zase blázen. Jo, přesně tak. Jako já reálně koukám asi na každý šampionát, jako mistrovství světa, ale nejsem do toho nějak zapálený. Třeba skupinový zápasy za stolik nesleduju, většinou se podívám až na playoff, takže většinou z celého šampionátu vidím jeden zápas. Co tím chceš říct? Když se poštěstí, tak 3, hele, jako doufám, že letos uvidím, aspoň 3 zápasy. A že nakonec tam cinkne to zlato. Že by nám cinklo to zlato po těch 14 letech. No jasně, tak když hrajeme doma, tak to máme morální převahu. No já se přiznám, že nebýt moderátora Dana Vávry, tak mě ani nedojde, že už je to 14 let od posledního zlata. Je to dlouho, co? To je fakt dlouho, 2010. A ty jsme ještě tady spouštěl předtím, než jsme začali nahrávat. Ano. Váš tady jako reklamní spot v Rádia 3, že jo, na hokejový šampionát. Ano. A tam vlastně zaznělo zlatý hat-trick, že jo, český hokej, kdy se podařilo vyhrát 3krát za sebou první místo. To už pomalu můžeme ani brát za myslitelný. Léta 99, 2000 a 2001, kdy vlastně, to už je fakt jako dávno, tak to ještě do toho pojďme započítat teda olympijskou medaili z roku 98. Neuvěřitelný úspěchy tenkrát. To určitě, no. Potom 2005, 2010 a nashledanou. No, nicméně, Pepo, šampionát začíná, takže jak ty to slavíš? No počkej, tak jako nemůžeš slavit jako na začátku. No právě, že musíš. Nemůžeš čekat na to, co oni zase vyhrajou. Musíš nejdřív snad něco odehrát a pak můžeš teoreticky slavit, ne? Dobrá, no tak ty jsi nastavený tady v té rovině. No počkej, ty už jako slavíš teďka. No jistě, samozřejmě. Ne, protože ono se nevyplatí čekat na to, že oni něco vyhrajou. Ale viděl jsi tu nominaci?
No koukal jsem se, ale je tam sedlák, to bude dobrý. Hele, já se snažím už rejpat jako ten správný hokejový expert. No jasně, ne. Jo, takže už se snažím do toho jet trošičku takhle dloubáky. Nicméně, znamená to teda pro tebe něco významného nebo nikoliv? Jsou lidi, znám je osobně, který si v práci vezmou volno na domácí zápasy a budou je sledovat? Tak tohle to pro mě určitě neznamená. Hele. Mně ten šampionát v hokeji přijde ne tak zajímavý tím, jak se hraje každý rok. Například, že mistrovství světa ve fotbale, tak to se hraje jednou za 4 roky, nebo olympiádu máš jednou za 4 roky. A tam vnímám, že ten tlak na ty sportovce je prostě, teďka se připravovali 4 roky na životní výkon třeba a mají fakt jenom tu jednu šanci. Zatímco to mistrovství světa v hokeji, to se fakt hraje každý rok a když ti to jednou nevyjde, tak za rok to zkusí znova. Když nám to nevyjde 13krát za sebou, tak to zase zkusíme znova. Takže to pro tebe není takovej boom velký? Ne. A neznamená to třeba ani to, že byste doma se rvali o ovladač od televize? Ne, to určitě ne. Budeš se koukat na ty zápasy? Když bude playoff, tak určitě. A teď ve skupině, třeba proti Finsku dneska? Proti Finsku bych mohl na zahajovací zápas. No, kdyby náhodou si nevěděl, co dřív, nemohl ses odtrhnout od rodiny, tak si nás můžeš naladit, protože my máme speciální hokejový vysílání na tady to zaměřený. Ne, že bychom si tady s Vojtou Kudlou chtěli dneska zahrát na Roberta Zárubu s Petrem Vichnarem nebo s jinými, ale budeme to tak jako zajímavě glosovat a dokonce si představ, co jsme udělali. To tady ještě nebylo, my jsme si udělali vlastní anketu mezi lidma. Schválně právě nás zajímalo, jak se lidi stavějí k tomu hokejovému šampionátu. Co z ankety vyšlo? Zatím jsme, a to je zajímavý, z mýho pohledu ženský nebo holky mladý, víc žerou ten hokej než ty kluci. Že nám dávají větší šance. Je to zajímavý, já nechci jako předbíhat, my si ty ankety pak pustíme v tom našem živém vysílání, ale ty holky jsou takový na to nadšený. Oni asi, víš co, to sledujou kvůli těm hokejistům, tak se jim líbí, jak kluci hrajou mladí, no ale furt nám dávají ty šance. Jo, to nevadí, že nám to teďko nešlo, ne, my to zvládneme, hrajeme doma, prostě bude to dobrý, já nám věřím. A pak na konci řeknou, no aspoň to 4. místo. No, takže já mám jako přístup průměrné české faninky. Zhruba. Ježiš. Ne, tak naše posluchačky jsou nadprůměrné. No to nerozporuju, ale ježišmarja, to jsem takhle nemyslel. Ale já mám jako podobný přístup, jaký jsi popisoval. No tak teďka to nevyšlo pár let, dekádu. no, Teďka to třeba vyjde, doufám. Ale zase, jako aby jsme nebyli takový negativisti, ono se jako hodně říká, že ten český hokej jako upadá, že prostě dřív jsme se Švýcary nebo s Němci neměli problém a poráželi jsme. Na druhou stranu si myslím, že se celosvětově zvedla ta úroveň hokeje, že to není jenom o českém úpadku, ale že je to i o tom, že i ty ostatní týmy, mimo těch jako tradičních, jako velkých národních týmů, tak i ty menší státy, nebo ne menší rozlohou, ale hokejovou historií, takže se posouvají na vyšší level a jsou více konkurenceschopní. Vnímáš to stejně? Je to taková globalizace hokejového trhu, bych asi řekl. No. Protože ty hokejisti mají větší šanci dostat se do zahraničí, do NHL a do těch světových soutěží, kde prostě se z nich stávají kvalitní hráči a tím pádem jsou schopni konkurovat právě i týmy, jako vezměme třeba pitomou Francii. Nemyslím to vůbec zle, ale tady ten tým co chvíli z toho mistrovství vypadne, se stoupí do nižší skupiny, pak se tam zase dostane, jo, to samý Velká Británie, ale přesto jsou tam jedinci u nich hráči, kteří prostě dokážou hrát líp než zbytek toho týmu a přehrajou nás. Klidně i ty naše hráče. Jasně. A může to pak vycházet ze spousty věcí. Třeba i z toho, že my je můžeme podcenit v domění. Ježiši, co to je Francie, Itálie, Velká Británie, to hraje hokej. Jo. Prosím tě, vnímáš to jako ostudu, když prohrajeme proti Francii? No, protože příšernou. Jo? No, příšernou. Cítíš se být ponížen? No, proti té Francii se necítím být poníženej. Cítím se asi jako vyfouklej croissant, ale třeba proti Británii nebo Itálii, tak to je jako normálně na to nechodit po ulici. To je jako Nesel bys to jako těžce, jo? Strašně těžce. Já si to dokonce neumím představit. Teďka mě jako napadá, prosím tě, ty si na to budeš brát tu dovolenou, jak jsme v úvodu říkali?
Ne, to si nebudu. Já jsem teď měl nějakou zdravotní indispozici, takže jsem poměrně dlouho v práci nebyl, tak si nemůžu ještě dovolit kvůli šampionátu si brát dovolenou. Ale... Protože to se ti nemusí vůbec vyplatit, že jo? Ty si vezmeš jako dovolenou, pak prohrajeme s nějakou Velkou Británií. Máš zkažený den dovolený úplně. To bys normálně musel si to nechat na tom svazu českým hokejovým proplatit. To je na žalobu. To není normální. Jako dneska třeba Švýcary, který ty si zmiňoval, nebo Němce, tak já beru jako nám rovnocenný soupeře. Neberu je vůbec jako, že by měli být o třídu níž. Zdaleko tak určitě. I v posledních letech mají jako velmi dobrý výsledky. No. Dokonce mně se třeba švýcarský hokej velmi líbí. Jo, já ten jejich hokejový styl strašně žeru. Já třeba na jejich zápasy se rád dívám, i když hrajou oni s někým jiným úplně. Vůbec tam nehrajeme my. Tak mně se líbí ten jejich herní projev. Je taková dravost, drzost, chytrost, je to takový svěží, fresh. Ty fajnšmekr úplně hokejovej. Takže nesleduješ jenom Česko, sleduješ i ostatní jako zahraniční Když týmy. se mě ten hokej líbí, pak mám jeden tým, na který se nikdy nepodívám. A to je Kanada. Já to nesnáším. Hele, a to, kdyby nás slyšel Petr Černý, náš spolužák, tak ten normálně, teď jsme se o tom nedávno bavili, jak jsem teď byl nemocnej, tak on mě přišel navštívit a bavili jsme se o tom a já říkám, a ty furt fandíš té Kanadě. To byly totiž naše odvěký spory na Gimplu, Kanada. No, tak on pořád té Kanadě fandí a já na tom nevidím nic hezkýho. Takový fanfaronský tým, chápeš to? No tak mně zase jako přijde zajímavý, když už jsme u té Kanady nebo u té Ameriky, takže tam jako nemají kolikrát, nebo tradičně tam nemají ty nejlepší hráči, že jo, na mistrovství světa. Že vlastně u nich pokračuje dál NHL a vlastně ty celosvětové nejlepší hráči, a v dnešní době už to nejsou jenom Američani a Kanaďané, jsou to hráči jako ze všech těch států, co se účastní toho mistrovství světa, tak reálně ty nejlepší hráči na tom mistrovství světa nejsou. Což je pro mě další důvod, proč tím tolik nežiju. A mnohem víc si třeba vážím té olympiády, která ty hráče tam jako dostane. Někdy. Ano, máš pravdu. Ono to taky pak záleží na domluvě s těma týmama, třeba v té NHL, jestli je uvolní ty hráče. Tak vezměme příklad Tomáše Hertla, českého útočníka, který byť by mohl dorazit na tady ten šampionát, tak ho jeho klub neuvolnil kvůli tomu, že nemá doléčený zranění a tudíž ten klub v tom vidí nějaký riziko toho, že se mu může do budoucna prostě zranit do příští sezóny kvalitní hráč. Takže oni prostě ho nemusí pustit, jako radši nepustějí. Jo? Takže pak je to o nějaký taky politice vlastně týhletý hokejový. Jaký na to máš názor? Na to, když tým zakáže takhle svýmu hráči odjet na mistrovství? Já si myslím, že je špatně nastavená celková tady ta mentalita. Jakoby proč hrajeme NHL a mistrovství světa dohromady? Jo? Já nevím. To mně přijde prostě zvláštní. Jako, jo? To, že vlastně opravdu je to mistrovství, takže to mistrovství má prokázat ty nejlepší z nejlepších, tak by tam ti měli být a ty podmínky by měly být jako tomu vytvořený, tak jako už zevnějšku, víš? Jasně, no. Jo, ten systém je jako zvláštně nastavený v tady tom. To souhlasím. Na druhou stranu, pokud se bavíme o tady té konkrétní situaci, kdy třeba ten hráč měl dlouho vleklé zranění a nyní by chtěl reprezentovat svůj národ, že jo, na mistrovství světa, což je pochopitelný, tak ale kdo toho hráče reálně platí? To dělá ten klub v NHL. Ano. Nároďák ho neplatí, že jo. Takže chápu, že oni si chtějí chránit svůj majetek, když to tak řeknu, a nechtějí, aby se zranil a chtějí prostě toho hráče využít na další sezónu, aby byl fit. No, jako je to zcela pochopitelný krok. Nepochopitelný je, jak to máme globálně nastavené. To souhlas. Jo, to třeba jako dobře s tou olympiádou ještě tam, že se to pozastaví, dejme tomu na tu dobu. Beru. OK. Nevím, je to takovej už dlouhodobý trend, který takhle je nastavený. Taky zajímavá věc, hraje se mistrovství světa a tradičně se hraje v Evropě. Aha. Jako Fakt? kdy Nikdy se nehrálo? Ne, takhle. jako hrálo, ale já nepamatuju posledních dlouho, kdyby se nehrálo v Evropě. No, tak taky těch evropských týmů je tam daleko víc, že jo, než amerických. No tak logicky, ale jasně. No, ale třeba takovej tým z Jižní Ameriky někde, co by nebylo špatný, třeba z Brazílie. To by bylo výborný. No, já si myslím. Já jsem náhodou viděl Brazilce tady v Pardubicích hrát na mistrovství světa inline hokeji. Aha, inline hokej. To je na kolečkách bruslí. Já vím, co to je jako taky dobrý sport, ne? A víš, jak jsou to velký chlapy? Ten brankař, když vlez do brány, tak
Tam nemělo šanci cokoliv projet. Ještě, že máš ještě 2 ty fixy. No, tak to jenom zase opustili tady to. Dneska týmy, jako jsme zmínili, ty Švýcary, tak ty si myslím opravdu, že jsou kvalitní týmy. Dominujou ale severské národy. Finsko a Švédsko se ujali už před mnoha lety tý nadvlády hokejový a určují takovej, řekl bych, hokejový trend. Ono dneska dokonce pro mnoho hráčů je prestižnější jít hrát do švédský nebo finský hokejové ligy, než do NHL. Fakt jo, posouvá se to takhle ten trend? Bych řekl, že jo. Ono to možná dost změnila politická situace v rámci tady našeho kontinentu, když hráči přestali chodit do KHL, do ruské hokejové ligy, tak vlastně se to přesunulo tady tím směrem, ale nejseš vůbec bitej na tom, že jdeš jako hrát do Švédska. Naopak, ta švédská liga má třeba jako velmi, velmi dobré jméno. Tak těch českých hráčů tam nehraje tolik jako v Americe, ale když tam hrajou, tak pak se třeba i na ten šampionát dostanou, protože tam se považuje ta liga za natolik kvalitní, že to ukazuje jakoby nějaký měřítko té kvality. Vůbec nevím vlastně, proč jsem to chtěl jakoby říct, ale snad jsem chtěl poukázat na to, že severský státy dominujou. Na druhou stranu je to jenom Finsko a Švédsko. To Norsko, to je takové jako průměr, že jo? To je. To je kláníka. Co takový Dánsko teprve? To bych teď přirovnal možná k tomu Norsku. No, Norové jsou asi o něco lepší. Ale i tady ty státy to hrajou, ten hokej. Tak já ti, člověče, nevím, jestli jim tam tolik nemrzne, nebo... Taky nevím, čím to je, no. Hele, někdy okolo roku 2012-13 bych tak tušil, se hodně rozjela tady v Česku debata o tom, že jsme v hokeji zaspali. Bylo to právě po tom, co jsme vyhráli poslední šampionát v 2010 a pak se nám přestalo dařit. Tak jsme vyměnili každý rok trenéra, někdy 2krát. A oni se točili 4 furty samý dokola. Jo, to byl Hadamčík s Růžičkou, občas se tam někdo štrejchnul k ním. A furt se to tak točilo a nic se neměnilo. A pak si najednou někdo přišel s tím, no a tak my jsme jako zaspali už před 10 lety ve výchově těch hráčů, ve výchově těch hokejistů. A třeba po vzoru těch severských zemí, tak jsme jako hodně pozadu tady v tom. Tak ono je to vidět v těch mládežnických kategoriích, že tam nám se jako nedaří. Například oproti těm severským státům, jak říkáš. V letošním a v loňském roce ale naše výběry mladší začaly zaznamenávat zase úspěchy. Tak někdo zase přišel s tím, hele, tak my jsme se asi vzpamatovali včas a je to zase na dobré cestě. No a tak před chvílí, já nevím, třeba 2 týdny zpátky, naše 18, tuším, že to byly 18, tak vypadly se Slovákama ve čtvrtfinále. Tak zase někdo říkal, no tak to jsme se zase přechválili. To jsme to zase uspěchali. Takhle to není. No, tak je to asi dlouhodobá cesta, no. Určitě jo, ale otázka je, jestli tou cestou vlastně jdeme. Protože on to nikdo neví, Pepo. To je totiž ten kámen úrazu. My si říkáme, no tak vlastně vydali jsme se před těma 10 lety správnou cestou, nebo jsme něco změnili, nebo nezměnili. Teď se to projevuje, nebo neprojevuje, je to náhoda, nebo co? Nebo se tady objevili jenom 3 šikovní hráči, kteří dokázali dát gól prostě. A to je takový, že nikdo neví a tím pádem na to možná ani nepřijdeme. Takže nevím, jestli se jakoby v čele nějakého toho hokejového pomyslného žebříčku budeme držet na té špici, ale myslím si, že už tam nejsme. Myslíš, že už tam nejsme? Kubo, to mi neříkej, to mi trhá srdíčko jako českému vlastenci. Ale prosím tě. Mně přijde, že ten hokej to je fakt jako tak spjatý s tím národem, že prostě hokej mi přijde, se prožívá jako celorepublikově víc než fotbal třeba. No, a když říkáš jako jo. tady to, že už nejsme ta špička, což jako se říká teďka jako hodně, ale to úplně... Byť nejsem tak zarytej fanoušek jako ty, tak mě to úplně trhá srdíčko. Ale jako já tak opravdu vnímám, že už nejsme ta špička a dlouho jsem to teda nemohl překousnout. Když jsem tady to vyslovil, to mi trvalo pár let. Teď už si to tak jakoby dokážu připustit, protože vidím, že se to fakt srovnává, ty úrovně. A nemůžeme za to úplně 100% my, ale prostě tím, jak ty jsi to říkal, ty týmy se ostatní taky zkvalitňujou. Někdo nám na vrchu úplně utíká, jo, tak jako my dneska dokážeme hrát solidní hokej třeba s tím Finskem a Švédskem, ale prostě my je neporazíme. Chybí tomu třeba ta tečka. Něco, co tenkrát před těma 14 lety, to něco, co jsme dokázali.
něco, co tam bylo jako navíc. A když už je teda porazíme, tak ale nedá se mluvit o tom, že to je něco standardního. Když je porazíme, tak je to víceméně náhoda. Pojďme se poplácat, jsme fakt dobrý, jako odehráli jsme hodně dobrý zápas, když jsme je porazili. Já bych nás řadil tak na 4. místo, dejme tomu. To je ale pořád jako ta špička, jako si říkám, že dobře, nevyhráli jsme, kolik si říkal, 12 let, 13, ale jako nebylo to, že bychom končili pokaždý ve čtvrtfinále. Byť byly takové sezóny, ale kolikrát jsme se jako dosáhli na tu medaili. Dokonce myslím, že tam byla i jedna sezóna, kdy jsme se do čtvrtfinále ani nedostali. Což je teda největší tragédie, si myslím, jako v historii českého národního hokeje. Tak teda toho novodobího. Tak myslím si, že tam jedna taková sezóna byla, teď nechci lhát. A jinak máš pravdu, byl tam i bronz, jo, občas to jako, ale už to ty Češi neberou tolik, protože byli zvyklí na něco jiného. Teď si na to pojďme podívat. S celkem 29 účastí na mistrovství světa, když to vezmeme do loňského roku, od roku 93, si česká reprezentace přivezla 6 zlatých medailí. A to z let 96, 99, 2000, 2001, 2005 a 2010. Jednu stříbrnou z roku 2006 a 6 bronzových. 93, 97, 98, 2011, 12, pak 10 let pauza a 2022. Druhá řada zábavného podcastu Co si o tom myslíš? No, nezní to úplně dobře, jak to takhle popisuješ. Víš, tam to bylo hrozně nahuštěný a my jsme si na ty úspěchy zvykli. To bylo co rok to nějaká medaile. Buď ať už byla stříbrná, bronzová, zlatá, furt to tam vlastně se sekalo, házelo, padalo to tam, cinkalo to. A ten národ v ten moment podle mě to začal tak žrát a byl na to tak zvyklý, že když to najednou přestalo, no tak co s tím? 10 let bez medaile? Si říkám, jak jsi říkal ty termíny vlastně, tak my jsme to ani pořádně nezažili, jako třeba v dospělém věku, nebo kdy to nějak vnímáš, tady tu úplně zlatou éru. Byť jsme jak ty, tak já jako ročníky 98, ano. Zlaté medaile z Nagana z olympijských her, takže my jsme fakt jako ten ročník toho zlatýho jako Nagana, ale ty samotné úspěchy, ty největší slávy jsme nebyli schopni vnímat, jo? Protože jsme byli ještě velmi mladý. No na druhou stranu já třeba jsem to slyšel mnohokrát od svých rodičů. Jo, mamka mi říkala, no já když jsem tě čekala, tak jsem sledovala Nagano a fandila jsem, a tak prostě, že to furt... A furt se k tomu vracíme a co si budeme povídat, Nagano je asi náš největší hokejový úspěch v historii. Jo, to nám asi nikdo neodpáře. A dokonce mám takový dojem, že jsme o Naganu loni s Matym v první řadě, co si o tom myslíš, udělali taky speciál, když bylo výročí. Nicméně, protože vlastně to bylo čtvrtstoletí od Nagana v minulém roce. To je strašný, jak to letí. Nicméně já jsem tak fakt prosáklej těma hokejovýma úspěchama. I když jsem jich tolik nezažil, tak to mnou tak jako rezonuje pořád. Mám to v sobě. Nebo jak ty to vnímáš, když my jsme to vlastně nezažili, tak jak je možný, že k tomu máme takový vztah a nároky vlastně klademe na ten hokej náš? Myslím si, že je to davový šílenství. Je to to, že vlastně to sleduje v podstatě každej, tudíž vlastně i ty, pokud by tě to za stolik nezajímalo, tak to pasivně nějakým způsobem sleduješ, konzumuješ a někdy, když už se to fakt chýlí k tomu finále nebo tomu playoff, jako je to můj případ, tak já se teda taky přidám na tu vlnu a taky se jdu dívat, protože prostě každý to sleduje. No mě to finále taky zajímá. A všichni se o tom baví ještě navíc, no že to řešej. Ale viděl jsi ten hokej, koukal ses na to. A na druhou stranu jsou s tím spojený jako silný zážitky. My jsme se tady před vysíláním spolu bavili o mistrovství světa 2010, myslím, kdy to bylo, když jsme vyhráli zlato a zazpomínali jsme, že na čtvrtfinále, semifinále i na finále, na Rachunka, jak vysklil sklo s Artukinem. Prostě na všechno tady to jsme prostě zazpomínali. A už je to kolik let vlastně? 14 let. A prostě oba dva to máme jako velmi silnou intenzivní vzpomínku a pamatujeme si to úplně přesně. Jako já dokonce vím, kdy jsem ty zápasy sledoval, kde jsem to sledoval. Taky. Prostě úplně to jako vidím živě. A ty si myslíš, že si pamatuju nějaký bronz 2022? Ne. No, tak možná proto tím tak jako žijem, protože ty zlatý medaile v té zlaté éře měly tak silný efekt na ty lidi, jako na nás měl ten ročník 2010, tak oni tady to měli prostě každý rok ty lidi. No. Tak já chápu, že to chtějí znova. No, já to taky chci. Já to taky chci. Kdo by to nechtěl, Ježiši? No, samozřejmě.
Česko je hokejový národ. Ano. Jinak, abychom tak nějak si udělali takovou představu, tak Český svaz ledního hokeje sdružuje v současnosti okolo 100 000 registrovaných hráčů hokeje. Z toho kolem 75 000 v kategorii mužů a kolem 23 000 v kategorii juniorů. Zaregistrováno je taky 2000 žen. Hrajeme na 81 hřištích. Na takovouhle malou zemi slušný poměr. Jsou to pěkný počty, no. Jako pojďme si říct, že vlastně v každý díře je tady hokejový hřiště. Jo, máme 14 krajských měst, ale máme 81 hřišť hokejových. To je šílený. To je šílený, opravdu. To je jako každý město, kterým prochází hlavní silnice, tak tam je hokejový stadion. A to se ještě kolikrát hraje na těch rybníkách zamrzlejch, když teda ještě byly zimy, kdy mrzlo. Tak podle mě fakt to je tím národem prostoupený úplně. 100 000 hokejistů. To je taky hodně. Na 10 milionů lidí. To je hodně, no. Prosím tě, teďka, jak se o tom bavíme, ty jsi hrál někdy hokej? Já ne. Já ne. A nicméně měl jsem velmi zase blízký vztah jako v dětství k tomu hokeji, protože taťka hrál hokej. A vlastně se mě k tomu snažil navíst. My jsme bydleli tady v Pardubicích a u nás v paneláku bydlel hokejový trenér, který trénoval tenkrát nějaký žáky v hokejovém klubu tady v Pardubicích a taťka se s ním znal. Chtěl mě tam dotlačit a ten chlap mě byl tak nesympatický, že já jsem se, ale strašně, a já jsem se zabejčil a říkám, a já prostě tam nepůjdu pod tady tím pánem. Nepůjdu tam trénovat. A bál jsem se ho a prostě jsem nešel. A tenkrát mě rodiče nenutili, nepřinutili mě, což jsem pak litoval. Aha. A vlastně tím se moje kariéra hokejová ukončila. Ta aktivní. Dřív než začala. No, přesně. Ale ta pasivní se naopak nastartovala. Já jsem dnes a denně byl na stadionu. Já jsem chodil. Prosím tě, koukat jsem se chodil rolbařům, jak dělají led, jak vysejpají ty korby s tím ledem. Aha. Prostě na stadionu mě znali lidi jménem, prostě já jsem tam byl každý den, koukal jsem se na tréninky juniorky, na všechno. Pořád. Já jsem na stadionu žil. No. Samozřejmě jo, chodil jsem si na nějaký volný bruslení, jako zabruslit a tohleto, ale aktivně jsem hokej jako nehrál. No a pak jako, že tady na hokejový klub chodím rád se podívat, to je pravda. Teď teda už velmi málo, teď letos jsem vlastně navštívil ve finále druhý finálový zápas, který jsme zaplať pánbůh vyhráli, tak na to mám aspoň pozitivní vzpomínku, ale já k tomu hokeji mám takovej jakoby od dětství vztah. Teď jsem úplně vidím, jak jsi zasněnej. Jo, mně se to hrozně líbilo, jak jsi to popsal tady, ten příběh. Tyjo. No. To je pěkný. A ty jsi hrál někdy hokej? Ne. Byť můj táta, stejně jako tvůj, taky hrál hokej. Říkáme, že dobře, ale třeba kecá, nevím. Říkáme, že dobře. Ne, věřím mu to. Ale mě jako k hokeji nevedl. Zase mě jako asi v dětství víc ke sportu nebylo úplně jednoduchý, takže mu to jako nevyčítám, ale ne, hokej jsem nikdy nehrál pořádně. Nebo jako hrál jsem ho někdy na rybníku, jo, ale že bych byl na nějakém tréninku, tak to ne. No a já jsem si teď ještě uvědomil, že já jsem se vlastně trošku oklikou pak posléze vrátil k tomu hokeji někdy na základce, tak jsem šel hrát florbal. Protože jsem si nějak mě furt ty hokejky a branky táhly. Tak tohle a pak mě udělali čáru přes rozpočet zdravotní omezení se zádama, no a to byl jako konec, no. A de facto už se ze mě stal jenom ten mudrc, jenom ten hokejový expert český. No jo, ale zase o to se z tebe stal jako lepší expert, jo? Protože ty kdybys jako trénoval od rána do večera, tak nemáš čas na to projíždět si, jo, ty zápasy, sledovat taktiku, přemýšlet nad tím, byl bys, jo, z toho unavený. Takhle je vidět, jako, že tě to vyformovalo do pravýho českého experta na hokej. No jo, ale víš, co musí splňovat pravý český expert hokejový? Ví o tom úplný prd. Ale tak to není tvůj případ. Tam je podstata toho, že ten správný hokejový expert prostě do toho jenom kecá. No jasně. Jo. Ale mě ti to někdy na nás štve, Pepo. Na tom, jo. Protože já teda nevím, jestli to mají takhle někde jinde. Docela bych si troufnul tvrdit, že třeba i u těch Slováků. Ale jak je možný, že prostě mě to úplně dokáže znegativnit celý pohled na ten šampionát, ještě než to začne, než my začneme hrát. Oni zveřejnějí nějakou tu nominaci, ale prostě toho trenéra oni sepsujou za to už jenom koho tam napsal na ten papír.
proč ho tam napsal, proč tam tohodle nenapsal, proč to udělal takhle, tohodle neoslovil, tenhle nepřiletěl, protože ho nemá rád. Co to je? Je to jak politika. No jo, tak lidi se potřebují o čem bavit, jo. Na druhou stranu chápu, že je to jako důležitý, že výběr těch hráčů, který reálně budou hrát, je důležitý a můžeš se na to dívat z několika úhlů pohledu, že můžeš je brát jenom na základě jako výkonnosti, nebo se na to můžeš podívat i jako na větší celek, jak bude fungovat ta kabina, bude tam dostatek nějakých vůdčích osobností, lídrů toho týmu a tak dále. A myslím si, že na to bude mít každý jednotlivec jiný názor, jako. No právě. Tak já si říkám, jestli není dobrý nechat jim ten prostor, ať se ukážou a pojďme to když tak sprdnout potom. Jo, ve finále za ně stejně budou mluvit výsledky. Jako. No. Můžeme hrát hezký hokej bez výsledků a bude to k ničemu. Dokonce, co si tak jako vybavuju, v tom roce 2010 jsme třeba nehráli pěkný hokej. Minimálně ne ve skupině. Dokonce to stálo za starou belu. Ale pak jsme to v tom playoff prostě urvali. A tenkrát se vlastně říkalo, že ten tým na to neměl. Aha. To přesně takhle odsuzovali lidi. Jo? Ten tým na to nemá, tam nejsou dobrý hráči. Tenkrát taky, myslím si, že tam byl Růžička na lavičce a že mu tam nepřiletělo spousta hráčů a tohleto. No ale byli jsme zlatý. No jasně. No a pak vlastně ty další roky a lidi říkali, jo, ale tak jsme to zvládli bez těch hráčů dobrých, tak to zvládneme i příští rok, ne? A tak, jo. A ono najednou to nešlo. A proč to nejde? A teď začnou hledat ty příčiny. Ale nikdo je neví. Ale já jsem nad tím třeba přemýšlel celou tu dobu, když si říkal to o tom, že nám vlastně ujíždí ten vlak oproti třeba těm severským státům, kde je ta kvalita úplně někde jinde. Tak si říkám, jestli je to fakt jenom tou výkonností, nebo jestli je to třeba i tou mentalitou v té kabině. Jestli to nemůže být i tím, že prostě ty hráči dřív si víc rozuměli, že to byla třeba lepší parta, víc jim to prostě fungovalo na hřišti ta chemie a kvůli tomu třeba měli i lepší úspěchy. Nemůže to být třeba tím, že už tam není Jarda Jágr? Ale samozřejmě, že to tím být může, ale jako kolik lidí hraje hokej, že jo, jako v jednom týmu, prostě hromada. Nemůže to být jenom o jednom hráči. Já jenom, že jsme se dneska právě bavili o Jardovi a říkali jsme, jak je možný, že 52letý chlap prostě hraje hokej na takový úrovni, na jaký ho hraje. Dokáže nastoupit do jednoho zápasu a on prostě v prvním střídání dá gól. Díky, naschle. To je skvělý, ne? Ne, to je úžasný. Jako. A takovej, jakoby možná vůči člověk, který strhne ten tým, nevím, jestli tam je v tuhle chvíli v tom týmu českým. A nevím, jestli má šanci tam být. Protože mně přijde, že ten tým má jenom zřídka kdy. Na to, že říkáme třeba, že se hraje to mistrovství každý rok, tak ten tým mně přijde, že má téměř po každý jinou podobu. Pár střípků je stejných. Ale jinak, co přijde trenér, tak ten si tam dá jiný lidi a to jádro bejvá častokrát úplně jiný. Jo. Proč si myslíš, že to tak je? Hele, mně přijde totiž, že dřív tam určitý hráči to byli jakoby stabilní, jo. Že prostě ty jsi věděl, že na ten mistrák pojede tenhle a trejme tomu 4-5 hráčů byla furt stejná. Ty se znali od plenek v podstatě, protože kolikrát spolu hráli v jednom klubovém týmu, prostě vyrůstali spolu za mlada, znali se úplně jako na padrť. A možná proto třeba byli jako schopní za sebe dát ruku do ohně, věděli o sobě všechno. A teďkon, já ti nevím. Proč to takhle je? Tebe něco napadá? Ty se opět nastolili ticho. Ale nevím, tak může to být i tím, že se mění po každý, že ten trenér. Dřív jako pokud vyhráváš, máš úspěchy, necháváš si trenéra, že logicky, ten trenér, pokud je furt stejný každý rok, tak má osvědčený nějaký lidi, se kterými se mu dobře pracuje. Byť třeba nemusí mít tak výkonnou sezónu, ale vědějí, že v tom nároďáku si odmakají to své, tak je pozve znovu. Teďka, když se ty trenéři točí jak na kolotoči, tak prostě po každý tam třeba přilítne někdo jiný a má úplně jiný pohled na ten hokej. Víš, co bych na to řekla moje mamka? Ta absolutně nechápe roli trenéra v národním týmu. Ta říká, že tam je úplně zbytečný. Jako když už jsou to hotoví hokejisti a každý přijde z toho jiného klubu s nějakou jinou taktikou a nastavením, co on jim tam asi za ten týden může tak navykládat. A ona to je ale do jistý míry pravda. Jo, je to do velké míry pravda, že jo. Jako trenér u týmu v naší, jako třeba extralize, že jo, nebo v NHL funguje úplně jinak, že jo, než trenér nároďáku. To je právě úplně jiná práce.
pracuje s nima celý rok, že jo, připravíš si je před tou sezónou, tohleto, pak celou tu sezónu na něčem makáte, tohleto, a tady to máš za 14 dní hotový. Teďkon je to teda ještě postavený jinak, že vlastně máš nějaký přípravný turnaje před tím šampionátem, kde vlastně ten trenér už má možnost si nanominovat ty hráče, aby je poznal a tak jakože už s nima nějak pracuje. Pak je tréninkový kemp před tím šampionátem. Jo. Jasně, ale do toho ti tam pořád třeba přijíždějí ti hráči z NHL, z těch týmů, který vypadli, že jo? A ty třeba nikdo neviděl celý rok. No, právě. A teď oni přijedou v nějaký euforii. A v jaký asi euforii, když vypadli? No, jako v blbý, to jednak. A druhá, to jsou jako osobnosti, že jo? To jsou ty fakt jako ty nejlepší hráči, kteří přijeli teďka jako reprezentovat tu Českou republiku a dát jim jako kousek z toho svýho jako lesku. A jako je to velká osobnost, se kterou musí zapracovat do toho týmu, který už nějakým způsobem funguje, má nějakou svoji dynamiku a když tam přijde ten cizí efekt, který jakoby by měl asi převyšovat ty ostatní. A teďka jako zapracuj si ho, že, do toho týmu jako trenér. Dokonce si pamatuju, že byli trenéři, kteří odmítali se doprošovat nějakých hráčů, aby přijeli na ten mistrovství. Na to mistrovství. Chceš reprezentovat Česko? To má být pro tebe čest. Jo, tak já za tebou nebudu líst a doprošovat si tě. Prostě chceš přijet, tak přijeď. Jo, chápu tady ten pohled. Chápu, že zase někdo ho nechápe a totálně to odsoudí. Jo, jo, přesně tak. No je to prostě hrozně složitý tady to. Je to fakt složitá alchymie, skoro bych řekl. Pojďme se ještě dostat k tomu, jak velký patrioti Češi jsou, když se hraje domácí šampionát. A pojďme to teď vzít z pohledu fanoušků. Tak Pepo, představme si tu situaci, jo, že bys měl tu možnost jít na hokejový zápas mistrovství světa v České republice. Kolik by si byl ochotný dát za lístek? Tak 500. Zápasy playoff na mistrovství světa 2024 se dají navštívit už od 3980 korun, což je cena balíku pro 2 utkání čtvrtfinále ve 3. kategorii, takže v té nejhorší. Vstupenky na finále mistrovství světa a zápas o bronz stojí od 9500 do 13 000 korun. To je pálka. No, byl bys ochotný? Ne, nebyl. Nebyl. Se podívám v klidu, ne, doma z obýváku. Tohle bych taky nebyl ochotný dát. Dám si k tomu chipsy, pivo. Jako fakt, tohleto bych za to taky nedal a to mám hokej rád. No a prosím tě, hele, ty máš jako jistotu, že když si ten lístek koupíš, že ho dostaneš, nebo se tam losuje, třeba jako u fotbalových šampionátů? Já vůbec nevím, že se losuje u fotbalových šampionátů. No, protože ta poptávka převyšuje tu nabídku, takže... To tady taky, no. Takže asi se taky bude nějakým způsobem jako losovat. Ne, já myslím, že se nelosuje, že tady musíš stát v té frontě nebo čekat na značkách, když se spouští předprodej a prostě musíš to kupovat, dokud to jde. Tak oni ty lístky jdou do prodeje, já nevím, půl roku, 3/4 roku předem a ty třeba na ty český zápasy jsou dávno ty lístky vyprodaný. Jo, takže tam máš nějakých 17 000 lidí, prostě už je jasno, že tam bude a ty lístky už si dávno nemůžeš koupit. Jako. Můžeš si koupit asi jako na zápas Rakousko, Velká Británie, no, ale jako kdo za to dá ty prachy? Protože dobře, tak tady jsem říkal zrovna ceny okolo 4 000 vlastně na zápasy play-off, ale tak jakoby ono se ve skupině pod 1000 nedostaneš. Ani na tady ty v úvozovkách nemoc atraktivní zápasy. Pořád je to šampionát, ale i tak. No a teďkon, ještě máme máme lístek a teď si chceme dát třeba takovou klobásu nebo pivo. No, to si dám doma. Ve fanzóně v Praze nebo v Ostravě si budeš moct dát točený kousek půl litr za 120 korun. Aha. A je to fakt půl litr? Není to 0,4? No. To se teďka docela prodává. To se prodává teď? No jasně. Ježišmarja. Jako už jsem to kolikrát viděl, že už nedostaneš ani půl litra, ale dostaneš jako 4. Tak to je hrozný. 120 korun za pivo? Kde to jsme? A tak jako, když už tam seš, víš co, tak si ho dáš. No právě. A to je ta mentalita česká. Jasně. No to víš, že si ho tam dají ty lidi. Nicméně dokonce prej i Slováci teda nadávali proti tomu, že, jako je to tam, že to je fakt nekřesťansky drahý. Což souhlasím, že je to dost peněz. Jako, no. Ani vlastně nevím, co to je za pivo. To bude asi nějaký sponzor, že jo, oficiální. No právě, no. Nicméně, kolik stojí ta klobása, prosím tě? Já nevím. Jo. Já nevím, já jsem na tu klobásu neměl odvahu se koukat. Jo. To si vystačí s pivem. Já si vystačím s pivem, přesně tak. No a pojďme to zakončit tím, že podle posledního průzkumu Národní sportovní agentury z roku 2021 o míře popularity sportu mezi televizními diváky v Česku se lední hokej drží na první příčce.
Takže hokej je podle obliby diváků nejsledovanějším sportem v České republice. To asi odpovídá. Já jsem docela překvapený, protože mně přijde třeba fotbal rozšířenější ve smyslu, že třeba tu ligu sleduje, mně přijde víc lidí. Víc lidí to hraje, protože to je takový přístupnější, že jo, dostupnější i finančně všelijak. Když my tam nemáme ty výsledky, že jo, zatímco v tom hokeji my jsme prostě byli nejlepší, že jo, a to prostě jsme ty byli lidi, nejlepší, Pepo. Ty lidi na to pamatujou, no. Tak třeba zase nejlepší budem, těžko říct. Třeba jo. Hele, Kubo, mě ještě napadá, prosím tě, bude tam letos Rusko? Rusko? Ty bys ho tam chtěl? No nechtěl. Já se ptám, já nevím, jestli tam bude. Když to vezmeme z nějakého morálního hlediska, nevzal bys ho tam. Ne. Nebude tam. Což je jako na jednu stranu škoda, protože myslím si, že historicky ty zápasy Česka s Ruskem vždycky byly takový jako vyhrocený a hodně jsme se na ně těšili a byl to jako vždycky kvalitní soupeř po sportovní stránce. Teď si zase vzpomínám, já nevím, už je to 8 let zpátky, co jsme byli s klukama z Gimplu, to jsme si tenkrát udělali na světový šampionát, prosím tě, nějaký předzápas, to byla příprava Česko, Rusko a my jsme si koupili lístky do pražské O2 arény a šli jsme se podívat na ten zápas. Na poslední prstenec v té O2 aréně jsme sehnali lístky, taky asi za 2001 lístek, prostě seděli jsme u počítače, já si to pamatuju, já jsem byl tenkrát nemocný, měl jsem omluvenku, nebyl jsem ve škole, ale čekoval jsem to doma u počítače, až se ty lístky uvolnějí do prodeje, rychle jsme to koupili, běželi jsme to vytisknout, aby jsme to měli. Hrozně jsme si to užili, ten zápas. Vůbec jsme nic neviděli na to hřiště, protože jsme seděli až někde úplně u stropu té arény, ale byl to strašný zážitek proti tomu Rusku. Atmosféra nádherný. Vůbec nevím, jak ten zápas dopad, ale hrozně jsme si to užili. No, tak to je hlavní. Byla to taková rivalita tady těch dvou týmů, vlastně možná hodně zakořeněná tím Nagánem, tak si myslím, že z tohohle pohledu je to škoda. Z morálního hlediska, no, co se dá dělat. Nicméně pro nás jako účastníky toho turnaje je to asi výhoda, že máme šanci se posunout o tu jednu příčku nahoru. No to zase všichni pak jako říkají, no tak no, ani tohle to nám nepomohlo. Tak ti nevím, Pepo, teda, no. No jo, no, tak uvidíme. Nicméně já tady mám ještě jednu poznámku, na kterou se tě jako experta na hokejový šampionát musím zeptat. Kubo, v době, kdy to nahráváme, je květen. Konkrétně 8. květen. Venku, den vítězství. Ano, den vítězství. To jsem jako nechtěl úplně rozebírat. Vyhrajeme dneska. Jde mi o to, že je prostě květen. Jo? Venku všechno kvete, svítí sluníčko, nikde žádnej led. A teď mi řekni, proč se ten šampionát hraje v květnu? Každý rok, když už chceš, já už jsem se letos koupal, já už jsem byl v bazénu, já už jsem se opaloval a teďka na mě někdo vytáhne ty vole ledovou plochu a lední hokej. Proč? Já tomu nerozumím. Ty jsi tady viděl led v lednu? No neviděl. Tak to už se to může hrát kdykoliv. To je pravda. Ne? Aspoň je už po té tuzemské soutěži. A ty soutěže už jsou, jako kromě NHL, už jsou dohraný. Jako já bych se bál, že jim to jako roste pod nohama. No, tak to by nemělo. To by fakt nemělo teda. Ale jako říká se, že ten led pak už není tak kvalitní, když se hraje třeba druhý nebo třetí zápas v té aréně, je tam 17 000 lidí, takže to fakt teče a že to jako přes tu techniku a přes to všechno, to není ideální, když je venku 25 nebo 30 stupňů, prostě to není dobrý. Na druhou stranu, stejně, jak je to takhle tradičně už ukotvený, že se to hraje v tomhle období, tak já to mám stejně zafixovaný s tím, že ty lidi jdou do té hospody na tu zahrádku, dát si to pivo a tam sledujou ten hokej. A to je pravda. Viď? To je krásný na jednu stranu. Že jo? Že už si uděláš výlet na kole, přesně, prostě, ano. sedneš si tam, no jo. Ty jsi na to kápnul. A tak jako v prosinci by si to tak nevychutnal, že? No. Takže proto. Přesně tak. Ale a já jsem to nevěděl. Celý život jsem si říkal, proč? Nerozuměl jsem tomu. Teď to chápu. Tak, kamarád ti to objasnil. Pepo, já ti děkuju za tvůj čas a za krásnou hokejovou glosu. Kubo, taky děkuju a doufám, že dneska v kolik hrajeme? V 8 hodin? Ve 20 hodin a 20 minut. Tak doufám, že dneska vyhrajeme. Takový český čas. 2020. Takhle začínají všechny pořady ve všech českých televizích komerčních. Aha, vidíš, to ani nevím. No, já taky ne. Ale tak držíme chlapcům pěsti a my vysíláme živě na Rádiu 3 hokejový speciál. Měj se krásně, Pepo, a zase za týden. Mějte se krásně, ahoj. Ahoj. Druhá řada zábavného podcastu Co si o tom myslíš?